Čus, tady je Sidrty a vítám vás u 26. partu na Let's Play Skyrim Legendary a hnedka na začátek chci vám říct, že jsem si našel nový modifikace trávy a rostlinstva, takže to, čem teďka klečím, je ta nová tráva. Vypadá to úplně úžasně, ale přiznávám se, že v některých místech i přes mojí sestavu, myslím si, že ji mám takovou průměrnou, že ten Skyrim měl dát takovou úplně v pohodě. Ale ty některé mody si má fakt švihají, takže třeba mě to padá i po 30 fps, což je moje hranice plynulosti. Ale ta tráva mi za to stojí. No po případě stáhnu ještě na vyhlazování, anti-aliasing myslím, že jo. A měl by to být caj. Jinak zrovna tyhle ty části si zrovna vypadají ty FPSka. Ale ta tráva vypadá bombasticky. Jo. Další věc, technická, že jsem, já vám ještě ukážu nějaký, někde, kde by ta tráva šla krásně vidět. Další věc je technická a to, že jsem měnil nahrávací software konkrétně na Shadowplay. Už jsem si jedno nahrával, ale to bylo ještě se starým operačním systémem a se starýma driverama. Je to tak, ono, já už mám Windows 10, jak nabízeli ten upgrade zdarma, zase to má do hajzlu. Tak jsem to využil a šel jsem do Windows 10. A jen tak ze srandy jsem si zkusil, že bych to mohl nahrát, jo, všechno. A v té finální verzi a takhle všechno bylo v pohodě. Takže jsem jako si říkal, ty vole, kurva, to draka se chce vyhnout. Jsem říkal, jako, jestli to tak bude, tak bych to mohl nahrávat, jako ten Shadowplay já mám rád a docela bych mě rád dostal a doufám, že ten drak se s tím nepoletí. Ale tady jde krásně, že ta tráva, zase to tady parádně krásně vidět, tak mi padá FPSka, to jo. No. A je to v prdeli. Jo. Tady chce jenom mírumilovně ukázat trávu a... Hej vole. Víte co? Já se tady vypořádám s tím drakem. A tak co uvidíme potom, protože já tady nechci zabíjet čas za tou pěknou věcí, ale... Prastarý drak. Dohajte. To, no tak to asi stříhat nebudu, tohle bude hodně zajímavý. Protože prastarý drak, no ty vole. Kurva. No, to je přesně ono, prastarý drak. Jednou na vás něco řekne, tím myslím, že když se řekne, nebo takhle. Když draci mluví, tak vlastně vydávají hřeb, jo. A to mě nebude stačit, jo. A vole, kurva. Dobrý, ale tím jsem aspoň vyřešil překážku s drakem. Sice tou horší cestou, ale aspoň že tak. No. V tomhle díle jsem se chtěl už podívat na quest a jít do... jo. A jít do toho. Na tohle. Do Solstheimu chci, jo? Solstheim je ostrůvek Morrowindu. A je to přidaným DLCčkem Dragonborn. A chtěl bych tam jít. Takhle udělal takovou rekapitulaci, už jsem tam jednou byl, ale zjistil jsem, že jsem na to moc slabý, takže, nebo počkej, ne. Já jsem věděl, že jsem byl na to slabý, já už nějaký zkušenosti s tím měl, ale vrátil jsem se, jen jsem se tam chtěl podívat, ale udělám rekapitulaci. Zautočili na mě ty kultisti, to jsou takový ty pičusové, docela silnou magii mají, ale mají takový dračí oblek. A to bylo od levelu 12, to jsem si dokonce dočet, je to oficiálně, nebo myslím si to, bůh ví jak to je, ale prej, od levelu 12 už na vás zaútočí ty kultisti a budete mít, budou mít u sebe rozkaz, že mě mají zabít, že jsem falešný drakorozený, což pěkný kecá, já zkusím schválně se podívat na tu písemnost. Rozkaže asi ne, to bude jmenovat, rozkazy kultistů. Vyhledej loď jménem Severní pana. Kotví v havraní skále,
Odpluj do větrného žlebu a začni s hledáním. Zabij falešného drakorodona, co si říká Mikari. No, to je moje taký japonský jméno, jo? Dnes se dostane do Solstheimu, už jsem tam byl, haha. Vrátíš-li se úspěšný Mirák, bude velice potěšen. Mirák. Jinak, pokud nevíte, kdo je Mirák a viděli jste aspoň trailer na Dragonborn, tak s tou takovou tou drstnou maskou a takový ten oblek, tak to je Mirák. Myslím, že ho mám i v intru. Myslím, že jo, no to je jedno. A já si teda ještě podívám, kam se mi dostal. No, tak já jsem teda šel do toho Solstheimu, že jo, podívat se tam. Nějaký informace jsem si zjistil, zjistil jsem, že Mirák má nějakou svatyni. Tak jsem se tam byl podívat. Ale nebyl jsem uvnitř tom chrámu, takže jdeme na to právě. Plováme do Solstheimu. Jak to dlouho trvá? Captain Gallen does the business around here. I'm just a ship's mate. Dobrý. Ano, tak tohle je Solstheim. Moc proskoumanýho nemáme. Jo, já jsem ještě ani v tom chrámu nebyl, nějak se podívat, jenom jsem zjistil nějaké informace blíž. OK, to je docela dlouhá cesta, takže znáte mě, když je dlouhá cesta. Udělám to mimo záznam, protože to zabíjí čas. A ještě předtím tady nakoupím nějaké věci a lektvary a takhle, že jo. No dobrý. Tak jo, tak až budu před tím chrámem, tak se vám ozvu, nebo se vám ozvu, kdyby bylo něco zajímavého cestou, ale teďka zatím. OK, tak zhruba v jedné třetině cesty jsem narazil na nějaký banditi, nebo já nevím, kdo to je. Hele, vypadají celkem silně, no. Já nevím, jestli mám obejít, asi to tady radši uložím. Jestli to mám obejít, nebo se to na ně vrhnout, jako mám vysoké level, ale furt to hraju na velmistra, takže ten level je vlastně k hovnu, když to takhle řeknu. Já to zkusím teda. No, docela to bouchá. Ale neublížujeme to tolik. Prdele! Pan Drančířu, čekal jsem u tebe, že budeš silnější. Teďka jsem si vzpomněl na hlášku z pána Farvenu. Čekal jsem, že budete silnější, Batmere. Ale tady bych si mohl nechat, tak by si mohl pořádně prodat. Co v truhle? Jo, jo. Starobinerský krumpáč. Aha, už to mám hodně. To tak trochu proházím. Já nevím, možná mám hodně zbraní nebo něčeho takového. Nevím, co to tady dělá. Se bych mít rozlečit. A tyhle ty, to je ten meč. A prodám něco, prodám, já něco vyhodím z toho armoru. Jo, to je to oblíbený oblečení. No, botky nebudou dávat moc. A dobrý. Ten zbytek někdo prodám. A já se ještě podívám, co jsem to vlastně ukradl. Jenom já vím, že to jsou norský oblečení, to je předaný tím. Nic extrémního. Ale že to je přinadlým DLCčkem, ten armor, to není v tom Skyrimu normálním. A ten armor je strašně hezký. Já si pamatuju, že jsem se to dřív koval. A já právě nevím, kde se dá vykovat, nebo jako, jak, jestli to byl ocelový nebo železný, že jo, v jaké tedy kategorii to patří. Ale tohle vypadá jako kámoš.
idle mind sleeps. Jo, jasně. Já nebudu spoilovat nic dopředu, ale vím, co se tady děje. Já jsem Dragonborn DLC dohrál jenom jednou. A no, to kašlu. Jsem si říkal, že bych si to... dražší kosti. Ne, tam tu lokaci jsem si říkal, že bych si aspoň trošku viditelně, ale... kašlu na to. Jako Skyrim, samotný Skyrim jsem jako hrál už hodněkrát, takže jako se přiznávám, trochu něco nahráno mám, ale i přesto jsem si toho moc nepamatuju, takový některé základní věci, jo, a nějaký ten detail. Ale DLCčka, jako Dragonborn nebo Dawnguard, ty jsem hrál jenom jednou. A tě nemám tak nahrátý. Sorry, byl jsem zrušený. We must leave this place. Isra, can you hear me? You must leave this place. You there. What brings you to this place? Why are you here? I am Freya of the Scar. I am here to either save my people or avenge them. Now through him do we see. I am unsure. Something has taken control of most of the people of Solstheim. It makes them forget themselves and work on these horrible creations that corrupt the stones, the very land itself. My father, Storm, our shaman, says Mirak has returned to Solstheim, but that is impossible. Then you and I both have reason to see what lies beneath us. Let us go. There is nothing more I can do here. The tree stone and my friends are beyond my help for now. We need to find a way into the temple below. Yeah. His story is as old as Solstheim itself. He served the dragons before their fall from power, as most did. A priest in their order. But unlike most, ale kundibádi tam. Teďka jsem si půjčil slovo od Petu Pilova, takže sorry. Jo, tak to jsou ty kultisti. Ty vrnerovský šipy, ale ty jsou hodně pěkný. I oblečení má jako celkem super, ale zbroj úplně k hovnu. A teda si ještě tu knihu aktivuju. Ne, počkej. Jo, já jsem píš v Lomechtech, já jsem si, že jsem při Sara. Jo. Ne, kurva. Aha, Tak sorry, já zbytečná zátěž. Ještě mě zajímá jedna věc, jestli to mám všechno správně uložený. Kde jsem teda posledy ukládal. A to snad bude v cajk. Jenom pro jistotu, kdyby se něco podělalo průběhu nahrávání, protože jak já valím přes ten Shadowplay, tak já si jsem nejistý docela. Doufám, že bude všechno v pohodě. Tak proto si radši kontroluji, kde jsem si teda posledy uložil, abych to případně nahrál znova. A to bych nerad. Nahrát dvakrát za sebou dvě věci dokola, to je... Každou věc dvakrát, takhle jsem to chtěl říct. To není moc pěkný. Jo, no, pomůžu ti. Protects them in the village. I fashioned an amulet to guard me against whatever has taken hold of the skull, but it is the only one of its kind. If I cannot find a way to save them, there is no hope for our people. Nobody, huh? We must find out what is at work here.
Koukám, že se teďka slej tvára máš cedrý. Kostly se tady nechám bejt a je obírat nebudu. OK, co tady? Hele. Měšec. Už tady nic jiného nevidím. Tady je jenom chudáci ohořelí a to je všechno. Tady něco zajímavého, počkej. Dobrý. Já jsem si řekl, jestli tady náhodou není nějaká pas, protože mi co... Ale, to je myslím tyhle ty rukavice. Je to se docela legendární zbroj, tak já je budu ještě sbírat, já mám taky pocit, pokud se to dobře pamatuju, nebo pamatuju. Teďka tak logicky, když jsem tady našel rukavice, tak v průběhu dungeonu bych mohl najít zbytek. Sice ta zbroj je mi k prdu, ale aspoň bych si rád vystavil. Kultisti. A dravžír. A ten je rychlej. Se ještě podívám tady nahoře, jestli není něco cenýho, ale vypadá to, že asi ne. Chudák dravžír, ten sotva vylez tady své hrobky. Já jsem právě, když jsem měl poprvé, když jsem hrál tohleto DLCčko, tak jsem šel hnedka, jak padlo level 12 a zautočil na mě kultisti. Mirak was trying to take power here and protect himself in the process. Ale prostě už mě rozsekávali hnedka kultisti tady na začátku tohle chrámu. Tak jsem si říkal, hele, to nedám. Jsem se vrátil jsem se na šlapná pas. Já si teďka nejsem jistý, já mám možná ten perk kvůli proti nášlapným pastím, že jo, takže mě neaktivuju. Jsem se vrátil a nevím, až jsem byl level 20, 25, 30, tak jsem se troufnul teprve jít zpátky. A bylo to jen tak jako. Takže teďka jsem se jako fakt nabouchal. Was it in service to the dragons or for his own purposes? Okay. Look up there. I think I see something. Já jako já tam vidím víru, pak nějaký porde na stole, jako co přesně vidíš? Já tady vidím pár přátel. Ale hele, počkej. Já vím, kdo je ze spora, aha. Jak takhle svítí, tak jsem si říkal, že tohle to proč nepřítel. No. Tak pojď, Farkante. Ještě jeden. Hele, jedna ručka na 70. 70. To už něco znamená. To už myslím, že jste slušný ty. Slušný. Hele, 70. Ne, to je 80. Počkej. Ale tady. Kurva, já nemám perky do hajzlu. Tak to je špatný. 50% bonus při mocným úderu, to by bylo hezký, jako. Evidentový meč. Mohl bych to prodat, ale já toho moc nenesu. Jsem si vzal ten armor.
Ale i když... Hele, Lisarna. Mám takový pocit, že to kouzlo znám a dost jsem ho používal, i přesto, že nemám rád magii, nebo ne, že bych ji neměl rád, ale neláká mě to tolik. Kde to máme? To není ono. Já se řídím podle obrázku, než podle názvu. Aha. Takže ovládám, tak nic, no. Jo, Lucerna. Jsem si to splet s něčím jiným. Myslím si to uvědomil, co to je zač. Tam ještě neprohledá všechny mrtvoly. Ale tak to je furt to stejný, no. Nemá cenu zase tak prohledávat ty obyčejné mrtvoly. Dravdíry, zapečetění. Tady asi nic. Nic. Bacha. No cože to schodí? Ona ví, ty vole. Chytřejší než vypadá. Tak. Tady nikdo nemá co ohrožovat. Tak já jsem teďka viděl hrobky, jsem si říkal, a dravží hřipují na návštěvu. Ale nic, tak tady. No tady jsou sami jenom ty. Kostřici, kostry. Hele. Nebezpečné jako koťátka, ty vole. Ten vypadá drsně. Ale chudák, než se stihnu protáhnout z té hrobky, tak... paráda. Počkej, je mi líto, ale nějak to nešlo, to jako... Je ti líto, že zabíjíš... mrtvý. No jako, je to tak, ne, ty dravdíři. Nebo nejsem mrtvý, já nevím. Jestli to jsem mrtvý mrtvoli, a teďka jsem jenom vzal kýblík, to jsem nechtěl. Ale tam trubna nějaká. Jo. Trubna stála fakt za to. Ale já mám ten park asi, ale ona na to dupne a mě to zabije, vole, o co? O co, kurva? Tohle už mi jedno NPCčka udělali. Ty vole. Ty vole, tady to všechno lítá. Kláry zem, kláry tam, pas tam, ty vole. A 4 dravčí řepání smrti. Nebo 5 dokonce. No tak. Docela fajný útok, no, když není energie a seká to jenom pravačkou, jak už tak řeknu. Ale tohle bylo jen tak, ale jako už to začíná být docela sranda a to jsem ještě na začátku dungeonu. Ale tam jsem mluvil, že tohle nebude jednodušší. A tohle jsou... Já to udělám takhle. Hehe. Dobrý, to by mohlo stačit. A jdeme. Jo, tohle... Jo, je to jedno a to stejná cesta, akorát rozvojená.
Dobrý. Jo, do prdele. Hehehe. You have a much better chance than I to make it through these traps. I have no doubt that lever turns this blade. I shall wait here for now. To se tvá obližuje. A když to dává instak, jo, to bude sranda. Jo, tady už to začíná být celkem zajímavý, protože už tady vidím... Počkej, to je... Je takhle, to je brána, ta velká brána, ten spár, akorát vyražená. Já si myslím, že to je nějaká nápověda nějakým dveřím nebo něčím takovým. Proto jsem řekl, že je to zajímavý. Ty hádanky jsou dobrý. Já je mám docela rád, ale musíte být všímaví. Všude, nebo většinou je nějaká nápověda nebo nějaký logický vysvětlení, když tak řeknu, ale musíte si toho všimnout. Já teďka nevím, kam mám jít teďka. Jo, jasně. To je jenom truhla. To stále teda za to. Tady nějaký černý kámen duší. Tady se dají sehnat ty černý kameny duši, tady se dají sehnat na ten armor, jednou jsme to hratili. Když, minulým díle, když jsem dělal armor, tak tam byl nějaký nanchantovaný prasečiny a k tomu potřebuji černý kámen duší. A naštěstí mrtvej. To mi šetřilo práci. Jo, tohle je jenom bezpečnostní okýnko na vchod. Tohle bude asi, nevím, to je asi normální kultista, ale strašně takhle vypadá Mirák, to je, jestli to je nějaký duch. Ty vole. Jo, mocný kultista. Zálky vypadá jak Mirák, a já si radši vezmu lektvar. Dokonalej. Takhle to bude stačit. A se pořád oživuje Parchan. Je to tam. Nechci plejtvat lektvarama, určitě budu potřebovat, tak to takhle. Budu si hrát na hodně kolem sloupu s ním. Aha, mana, no tak to bude stačit asi. Já je to tam. To jsem to sebral takovou, je nejhorší, když já nejsem kouzelník, tak já si nepamatuju, který kotla jsem si sebral, který mám a který ještě chybí, takže jako je hezký, že si pak můžu sebrat kotla a aktivovat to, paráda, odvaha. Jednou jsem si řekl, až budu prostě vysoký level a nebudu mít co dělat, tak že bych přešel na magii jen tak ze srandy. A tak bych se něčeho musel zbavit, jako udělat legendární skill, aby se mi schodili perky. A nasázet se do něčeho jiného. Kostlivec. Hehehe. Do prdele. A
A když jsem zrovna nakousnul ten legendární skill, tak jsem si říkal, kovářství mám na stovce. Kdyby se možná ještě předkoval náhradní brnění nebo něco takového do zálohy, kdyby náhradu něco ztratil. A shodil bych kovářství, abych měl perky. Jako dát legendární skill a mít ty všechny perky, které jsem tam nasázel, že jo. Aha, to je ona. Jak se tady sem vzala? Jsem ani nevšiml, že mě nějak předběhla. Ještě magická lucerna, to jsem měl, ne? Jo. Magová lucerna, ne magická, no. Tady nic není. Tohle je jenom takhle, počkej. Tam něco muselo být teda. Jo, když jsem vlastně tudy přišel, to je. Aha, no to byla iluze hnusná. Dobrý, tak tady nic není, tahle cesta se vyškrtá, to jsem rád. Nesnáším, když je tři prdel cest a chci, když si všechny prolíst. Stvořiteli, to mluví jako kdyby byl nějaký bůh. Ne, že by mě to nějak vadilo, jo, ale... Dobrý, dobrý. Zvládnul jsem to bez nějakého jakýkoliv léčení, to jsem rád. Tady už něco není dole, pode mnou, špatně vidím. A tam nic není. Tady to bude pokračovat. O, přes oheň by to mělo teda. Ajajaj. Tady to vypadá něco jako docela. Tady se mi se nezdá. Úplně takhle na vás čím hrobka to je. A do prdele, těch hrobek bude víc. Co to je? Zlaře. Síla dračí aspekt. Ještě než se to tady celý posere, já si to přečtu. To je taková jeden z pěkných hřebů, pokud si to dobře pamatuju. Dračí aspekt. Jednodenně přijímí mocnou podobu draka se strašlivou silou úderu, silnou kůží a silnějším hřebem. Je to jednodenně, to je na hovno docela. Dobrý. Jsem to tady slušně seklo a měl jsem strach, ty. Stráž se brány, no hajzl. Nějaký mrchlový hajzl, to jo. Tam si říká, že to bude něco větší, je to. Klíč od Mirákova chrámu, paráda, beru tvůj meč, dobrý, to tě nechám. Ale, trůla. Je takhle to je udělaný. Ohoho. Ty hele. Celá epická místnost. Ty kotlivci žijou. No to jsem drahý díry, víč. A vypadá to, že ne. Když tak koukám, tak natáčím zhruba 35 minut, takže... Já nevím... Já bych nejradši zašel na nějaký místo, co by se dalo vzít jako checkpoint. Já bych došel na tu k té šipce. Tady kde mi to, aha.
A jo, tak to dojdu. Když tak tohle bude nechce další díl, už dopředu varuju, takže se omlouvám. Ale chtěl bych tam doběhnout. A se budu snažit se nejrychleji co všechno prolíst. Dead end? Impossible. There must be something more. Look around. I will let you know if I find anything in the dining area. Co by tady mělo být jako? Já jsem si tady jenom šel podívat po bohatství. Tady úplně, to je klasická rostlina, ale úplně září, to je úplně to láká na oči. Takhle. Už asi vím, o čem mluvila. Tady jsou obrovské dveře. A já se před ním musím nějak dostat. A vůbec nevidím žádnou páku, nic takového, takže... Asi to je to, o čem mluvila, že tady něco musí být. OK, takže tohle bude... ...o postřehu. Dobrý. Je tady madlo, ty vole. To je postřeh jako prase. Ne, ještě pojedne dál. Jo, ona se sama otevřela, aha. Bubu. Tady něco? Takový stojany ze šitrů jak pro nějaký bible, ty vole, to jsou jenom potrhaný knihy. Nevím, kdy se bude hodit mana, ale vezmu to. OK, tak jdeme dolů. Not recognize this statue. We passed by a few of them earlier. They are becoming more frequent as we get further in. I do not like this place. It almost looks as if these statues will come to life at any moment. Nejže se mi tady nelíbí, že každým okamžikem je to tady jako kdyby to měl ožít, nebo něco jako řekla. Já se sadím, že to právě zakřikla. Ty vole, aha, tak to bylo celý patro, tyjo. Já jsem si nejdřív říkal, že tady dveře. To je slyšný, tyjo. No, chůrva. Hehehe. Ale, tam ještě někdo jde. Tak tohle bude zábavný, já si to uložím. Já tak otevý kůruji. O, ty vole. Tohle nebylo ve smlouvě. Aha, že se nám tady to zabila. Dobrý. Trojžíři se zabili vlastní past. Kostevec. Ty se vezmu já. Mně se líbí, když padaj. Ojajajajaj. Tak na tebe si porejchám, hele. Aha, to žežilo. Jsem si říkal, to nejlepší teprv přijde, ono prd. Hurva. Tak ono to teprve pak má přijít.
Ale nebylo to zase tak strašný, tyjo. Myslím, že strážce brány bylo větší prdel teda. Ale už budu za chvíli tam, kam to chci až dojít. To je můj checkpoint. Oj, vypadá to velkolepě. Hele, to je ta, vole. Oh, kurva, právě jsem byl cucnut do knih. Who are you to dare set foot here? Ah, you are Dragonborn. I can feel it. And yet, you have done little beyond killing a few dragons. You have no idea of the true power a Dragonborn can wield. This realm is beyond. You have no power here. And it is only a matter of time before Solstheim is also mine. I already control the minds of its people. Soon they will finish building my temple, and I can return home. She can await my arrival with the rest of Tamriel. Nemůžu nic dělat. Mně se to nelíbí. What happened to you? You read the book and then it seemed as though you were not really here. I could see you, but also see through you. Where is he? Can we reach him? Can we kill him? This is a dangerous thing, then. We should return to my village and show this to my father. Perhaps Storm can make sense of what is going on. Come, there looks to be a way out through here. Dobrý. Já se teda ještě dostanu ven. To je normálka. Samozřejmě, vezu zlej skurvený dungeon a pak tady jenom 20 metrovou chrbičkou se dostanu do Solstheimu. To je normální, to je klasika. To jsou prostě skyrimský dungeony, no. Ojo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 j
No. To je sice hezký, vidím prd. Ale jinak, já už teda... Já už teda to zakončím, já jsem se dostal na 45 minut, což je moje hranice maximální. A já jsem to teda chtěl dodělat, takže za to se omlouvám, ale snad mě chápete. No jo, tak tohle byl taková otvíračka pro DLC Dragonborn. Takže budeme v tom pokračovat až... Budeme v tom pokračovat, dokud ne, to nedohrajeme, no. Tak já se teda s vámi loučím a uvidíme se v té věznici. Tak si mějte a čus.